Kámo, kde jsem padl za sprionej? Já jsem padl dobře. Aha, můj skin ti nevleze cez okno. Čo je to grapple blade? To je to taky do přetahuje. Jo. Pravím na myške. To je ten oni, čo tam má ten jak zvon do hajzla? Asi jo. No, to je, je to fialový, takový hák na tom je. Ano. No, ono ti to přitahuje. Tak jsem si zebral na to z quest, až byste to volali doma, tak mi to požičajte potom. Lebo quest jsem si na to zebral, nevím na kterého svatého, ale zebral jsem si quest. Dobre, teba kašlem, jdem preč. Stahujem sa dolů. Kámo, až a tu je všecko vylutené. Jsi přišel pozdě moc si. No jasné, zapol jsem nahrávání a začalo mi to sekať. Počkaj, na bráně volá, čo býval, bývali zbraně dobré. Idem na bránu pozrieť. Na ne? Boti jsou tu. Čo by hoši, čo by jako já moc dobré zbraně nemám. Boti jsou tu. Já mám jednu modrou, hoši. Potřebujeme ten tezor. Jo, už zabíjáte. Já zabijem, no. Já se jdem pohrat s těmi botmi. Jdem do trezoru. Dole. Máš na trezor blízko? Jo. A ty máš ty. Ty vás vlastně toho bota zabít, no. No však já jsem ho odprvadil, lebo utěká směrem k budově. Dobré, máme to, máme to. Všechno nabít? Tak pomáš, to pozoru. To jsem bol já. Zaberu. Zaberu tuto, chcete někdo, chcete někdo fialovou brokovnicu? To ne, jakou, tu rychlopalnou? Ne, ne, tu. Bot. Dobré. Kámo, jak mi to sekne? Já si dávám tuten, tuten si dávám. Blbý ten mám. Ona to tu běhá. Já jsem si kupoval dobrý. Mám už dobrý? Jo, teď, teraz mám dobrý. Ona to tu běhá. Je to ještě to, fialka. Kde běhá? Já mi tuto hore. Tady sniperka, jo. Fajn. Hoši, má, má ten kdo náboj do sniperky? Já mám tři, hodně mám. Já mám jeden. Já ti dám, já ti dám. Já mám šest. Šest. Děkuju. Má trochu zaráží, že jsem nikdo nepadl, jako. Jo. Si vyberají asi lepší lokality. Abakas, tady, Abakas, pojďme, pojďme, Abakas. Kde jsi? Za tebou. Tady jsi, kdyby tady to. Kdyby to. Mám, já ono je taky malé, ale díky. A ne, ten je největší, ten ti dá, ten ti dobije. Romčík, ty čo máš v ruchy, prosím tě? To co já nevím, to jsem našel. A čo to je vlastně? Já nevím, to dává jako nějaké ty, to dává jako štíty. Kámo, to keď se, to keď, víš na čo to je, to může skákat. No a ještě jako ti to dá i štíty. Kámo. Jo, teď jsem se lekl a on je tu Romčík u mě. Jo, to je to si já. Jako nevidím, ale nevidí ho všichni. Hmm. Taky ne, a je to dost podezřelý jako. Je? Protože je toto bývá lokalita, kde hodně padají. No jo. On někdo strělá, ne? Nevím, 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 nevím. Jak jde jako zóna, kde jde zóna? Když bych sem trošku někde doprostřed zóny. Jo. Trošku bych sem se posunul, lebo tady nikoho nenajde, podle. Co? A už tady bruslím. Kdo vyberal tuto zónu? Nevím. Jo, a strelba? Ne, to jsem já, to jsem já. Kameru jsem likvidoval, kameru. Strelba, strelba. Jo, tak mu tam, jdeme tam. E90. Ale jo, tam, tady. Neve. No, neve. Tam je vesně veselo. Je. Tady mou pár. To nevěděli to skoro, když jsme tam byli. Jo. A tady už asi vidím. Ale oni se tam hrají s botmi. To je dobře. A kde jsou? Máš ho, Kubo? Už jenom poslední. Tady mám iba truhlu. Jenom jeden, kde je ten jeden, no. Nebo to byly všichni, ještě jeden, no. Ještě jeden. Pacha, repy. My to tady za boka sem kryjeme z hora. A, tam hladu.
promiň, Kubo, promiň, já jsem tě supportoval. Jo, faje. Tak můžeme jít. Nemůžeme od tátu skočit, já tu si dole nemůžu. Hele, vemte si někdo rybku, ne, vemte si rybku. Hop, pozor, další. A. Tuto. Po nás, tam. Dole jeden. 116. Dole druhý. Dole jsi mi doraný. Dole. Ještě jeden, ještě tady jeden. Kámo, takovou náloď dostat. Dole. Jo, dobrý. Pojďme si vybrat, tady je munice, všechno. Já bych potřeboval do komice mám iba do sniper. Mám 8 jenom, mám je 8. Jo, tak to ne. Tady jsou. Ale je tu shield. Je tu shield. Co se stalo? Ne, já jsem myslel, že si dám jako full damage, ale nedal jsem si. Jo. Kámo, ty museli být jaký nasraný, keď dvaja střílali z vrchu a dvaja z boku. No. Jo. Tohle jsme dobře takticky rozdělili. Neměli kam utíct. Vy jste nám je nahnali a pak jsme doráželi s Kubou. Však toto. Toto by mohla být win. Kolko? Ještě 35. To je, a nemáme silné zbraně. Já mám nejsilnější modrou. Já mám také nejsilnější. A vlak, jdeme na vlak? Já zelenu. Jdeme na vlak? To se nestíháme. Ne, to nestíháme. Nestíháme. Já mám zelené kombo. Na vlaku by mohli být ludé. Ale keď tam hodíš oný zadkový slide, tak to by se dalo stihnout, ne? Já už tady slajduju po kolenu. Bacha, no. Většinou bývají tuto okolo týchto oných stanic, kým právě, bylo. Právě. Tady by se mohl nakoupit jako jo, big shieldy. Jo, nakoupit shieldy, přesně. Já jsem koupil. Místo. Mám. Toto zeber někdo. Má někdo volné místo. Kdo střela? Dota. Máme to. Počkej, dáme odmenu. Počkej, dáme one. A tady je trezor, že? Ale to je u nás někde to. Drak. A tady ty tady lune hoši. Ne. Kok som je to seká. Nemohol som zapínat to nahrávanie. Ešte by tady niekto mal byť? Ja mám jenom jeden kill zatím. No, ja žádný. Ja ale na asistenciu furt. Tady niekto veľký shield. Repi poď, tady si dá ten shield. Ja mám Máš? Já mám, ale jestli ho někdo potřebuje, tak si ho vemte. Ne, nikdo, já mám jako plné ty shieldy, já mám 3. Já mám též full, nepotřebujem. Dobře. Nejme, dejte poslaný. Asi zdrhol, hele, zdrhol. To byli jsme tři. A jo. Ale určitě bude volat při rebootě. A, tady jsem viděl kroky. On jako sem půjde, lebo tady jsou ty karty. Právě, musíme počkat. Jo, tady aby... musíme počkat. Máš ho? Jo, jdeme. Ale dobře. Dobrá práce. Uprataný. Modrá zbraň, vemte si někdo modrou. Potřebujete, ať máte modrou aspoň. A nemám ani jednu dobrou broku. Já mám dvě, že? Zlatá brokovnice. Chcete někdo modrou tu auto? Já mám dvě. Já mám zlatou brokovnici. Kámo, ty máš zlatou? Z jaký fraj? Jo, jsou no. Ale mohli bychom ještě konají nějakých těch hráčů. Ostrov. Budou na ostrově, přesně. Jdeme na ostrov? Pome. Snipa. O tam máme jako je dobrý výhled na další. A však to je poradko, ale máte sniperku volado? Já mám. No. A to už je mimo zónu chalani, ale. Jo, to je fakt. To stihnem. Jo, to pojďte to tam vylutit, pojďte po pipeline. Jo. Tady máme i rift, hoši. Takže můžeme to potom rift. Nikoho nevidím. Nikdo není hore, asi jsme tam první. Já lutím, já se pokusím jo. To. A tady máme launchpad, takže v pohodě. Jo. Hlídejte pozice, hlídejte pozičky. Let's get to party. Zlatá brokovnice ošitá, automatická. Beru, kde je? Už je moje. Tady je. Jo. Tady. Už ji vidím. Jo, jdeme na ten launchpad, lebo zlatý. Zlatý to, zlatá zbraň, vůbec nechcete zbraně, Hušu. Máme. Jsme si pobrali, ne? Vy jste odlítli, dobrý. Nestíháš, Repi, nestíháš. Tak jsem tady. Tady poletíme, jdeme na vlak. Dobře, na vlak, na kolejnici. Dobré, a nebudeme tam moc na boku? Nemyslím si. Pojď tady jsou tři čestky. Pojď sem, Repi, pojď, máš tu jo, ty. Jo, už letím. Jo, sudy. Sorry, jo.
Doufám, že to je 12 teda. Ten grappler nedáš ho asi nido, čo? Nemáme grappler. Škoda. Jsem plnej, jsem plnej. Jo, mám, jsme všichni plní. A já jsem full. Baka chalani, tuto luba čakať. Jo, to je volně, stromala. Je tam je motorka, to je nič. A někdo může být i pod mostem, tak pozor. Jo. Už jich je jenom 13, protože my jsme 4. Tam 5 nebuď by mohla někdo. Je to čisté? Tady by to bylo čisté. Počkej, kde je ta sranda, vypíšeme odmenu. Repi, neviděl si to volat, kde to tu je? Jo, bountynu chceš? Aha. Tady to. Jo, dajte bountynu. Daj bountynu. Daj bountynu, uvidíme, kde, kde je tým. Oni jsou daleko. Daleko, no tak to nic. Oj, a tam jsou ještě medaly. Nevadí. Aby se někde na kopec hoši. Oni sa jo, jo, aby se mohli snipit. No jo, jo. Oni se porešá mezi sebou. To je dobře, no nás tady potom. A už je po něj. Tady je kopec. Jo, tak teda tam. Kde jste, to je daleko. Kdo by to auto. Jo. Nebylo tu žádné, nebylo. Taky pro 4, ale. No však pro 4. Tady nebudu někdo v této lokaci se tam podívat. Tuto okolo máme tohto tady, domu. Je tady ta keška. Máme otevřít? Jo. Tak otevírám, jo. Keška do auta. Jo. Takže jsou dva týmy a půlka. Dva týmy a půlka. No, pěkně. Jo. Ale oni budou podle mě na to. Jdeme na autách. Jsem další level. Jsem další level, hoši. Pěkně. Jdeme na autách, ale dočkáme jich tu. Tak půjdeme na auto. Pod na auto, ale tady otevírá tu kešku. No to počkej. Takže chvíli musíme počkat. Jaj? Jaže, čo to je? Jo, to je ta keška. Tady jsou na ty, na šildy, houby, jestli někdo chce. Hmm. Houbičky, repí, houbičky. Ne, žádné lisolapky. Pěkné. Tady je toľko, tady by se mohl počkat až do zóny. Toľko hýlů tady je. Počkejte, já jsem další zóna je tady, no. To. Jo, no. Musíme do zóny. Musíme jít jako tyma autama. No tak jdeme na autách. Tak pojď, já mám 3 lékárničky. Já a Abaka z Dízy rychle zepí. No. Repi, pojď, jdeme. Abaka zřídí. A kampérem. No, ale řídím já. Asi bych toho někdo... No. Kampérem našel. Kam do zóny. Jdem. Já nemám řidičák, Abaka zřídí. Vy kde jste išli? Dole mě jdou, oni jedou spodem, bude. Po kopce. A pak asi jeď. Co jste mi za nima? Trenz je po kolají. Takže tady jsme mrdé, tady jsme špěr mrdé. Počkej. Počkejte, musíme se spojit, musíme se spojit. Já už se couvám. Musíme jíst. No však snažím se. Já vystupuji. Už jsme to dostali. Jo, už jdu po nás. Vystup. Jo. Už jdu po nás, vydají lonky jako. Je tam hore, na kopci. Pěkně. Jednou jsem zasáhl. Dobrá, Krok, oši. Udaj. Nice. Jdeme tam. Další, já přebijím. Tady je. 100. 116. 25. Myslím, že to je poslední tým, oši, ale ne. Nevadí. Ne. Hlavně v klidu, potřebuje někdo medkit. Jdem tam. Potřebuje někdo medkit. Tady hore. A. Já by se... Přebijím. Ale. Jste že stát. Knock. Nice. Výborně, zas jsem byl iniciativní. 110. Já jsem dead, Kubo, já jsem v autě. Já jdu za váma. Počkej. Au, teď jsem dead. Kubo, jdu za tebou, jo? Já nahoru, kolik tam je? Je tam poslední, ne? Jo. Štyra jsou tam. Kdo mi pomůže? Dole, jeden dole. Hore, jeden dole. Pojď tam. To nedám. Jo, pomozte si. Pěkně. Kluci, pojďte mi jako dolů oživit. Vlak, Kubo, vlak. Zkazí mi HP. Bacha, vlak. Počkej, repi, hýlu se. Rychlo, 20 HP! Jo, nemůžem jede vlak. 16, pak už má neuživíte, rychlo! Jo, stoj. Já mám ale málo HP. Repi, kde jsi? Tady oživuje, Romčík má oživuje. Tady já, jo. Poslední. Děka. Já si žal, mám medkit, jo? Dávám. Já taky.
Kolik mám, kolik máš metrů? Ještě mám, ještě mám jeden. Já mám ještě jeden. Už se tady, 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 tady. Nebyl se rozhodnout, máš? Tam je okolo rebootu, chalani. Tam je dole reboot. Jste mi ráš. No, repi, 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 repi. Pi, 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 pi. Tady je. Ne, to už ne. Dole. Jo. Je to tam, ší. Pěkně. Nice.